My pravidelně v Troji uvádíme sochařské výstavy. Většina z nich je zaměřená na současné umělce, ať už mladší nebo starší generace, kteří se věnují reduktivním formám, protože usilujeme o ten kontrast s barokním interiérem. Ale občas také šáhneme do našich fondů a vystavujeme nějaké téma, které se v té naší kolekci zjevuje a je nápadné. A protože jsme instituce, která spravuje veřejnou plastiku, a sice více jak 260 soch ve veřejném prostoru, tak jsme se letos rozhodli poukázat na vznik těch veřejných plastik, a to prostřednictvím studií, náčrtů a dokonce některých i definitivních modelů nebo redukcí z těch definitivních pomníků a soch. Je zde nejvíce zastoupená generace Národního divadla, Bohuslav Šnýrch, Josef Václav Myslbek a pak generace jeho žáků. Je zde kolem 30 příkladů toho, jak se sochaři vypořádávají s tou prvotní myšlenkou na monumentální plastiku. Často jsou to jenom vlastně studie hmoty v prostoru. Pak jsou zde samozřejmě i náčrty, které jsou propracovanější, například studie k Boženě Němcové od sochaře Pokorného, ale je zde i řada vlastně velice realistických soch právě Myslbekových, které souvisí s celou řadou jeho realizací, protože on byl jeden z nejvytíženějších sochařů své doby a jeho sochy jsou v Praze přítomné téměř na každém kroku. Ta instalace je částečně chronologická nebo alespoň respektuje nějaké generační vazby, ale vzhledem k tomu, že ty prostory zámku jsou komplikované, tak ne vždycky ta chronologie vychází, takže někdy naopak je ta místnost třeba tematická. Jsou tam také práce, které jsou zaměřené na výzdobu různých veřejných budov a tam převažují například témata pracovní, to je nahoře potom v té největší prostoře před císařským sálem. Takže ten výběr končí některými ukázkami ze 70. a 80. let a zcela záměrně jsem se vyhnula těm nejtendenčnějším věcem, jako jsou pomníky tehdejších státníků a režimních koryfejů, protože mi to nepřipadalo příliš důstojné v tomto prostředí.